Já, když jsem se dneska ráno probudil, tak jsem vůbec nedokázal vstát. Jenom jsem ležel a koukal do stropu. Pak jsem si všimnul její postele a pak jsem si do té její postele lehnul, protože mě napadlo, že třeba se do ní líp vcejtím a konečně pochopím, proč mě opustila. Ale stejně to nefungovalo a tak jsem se zase vrátil zpátky do té své postavy. Kdy jste se naposled česal? No a pak mě napadlo, že kdybych si na sebe vzal její šaty, tak že bych se třeba do ní dokázal líp vcítit. Kdy jste se naposled česal? A tak jsem to zkusil, ale to taky nefungovalo. Kdy jste si naposled myl vlasy? Čistíte si vůbec zuby? Hned jak jste přišel, tak jsem si všiml, že máte ulepené ruce. Vy si ani ruce nemějete, je to tak? Mají si ruce. Tak si je byste umít. Vypuší, když usí nám. Mám smutek v duši a lásku proklínám. Zůstal jsem sám, sám, sám. A vůbec nevím, proč si mě opustila, proč si tak zlá. Zlá, zlá, tak málo času a sil už zbývá. Tak málo času a sil už zpívá. Zpívá, zpívá. No. Pane doktore, oba velice dobře víme, co je váš problém. Vy jste slušný člověk, ale také velice slabý. A upřímně řečeno, není ve vašich silách s tím něco udělat. Proto vás také opustila žena. Já si nedělám iluze, že najednou začnete být praktický nebo ambiciózní. Ale jednu věc byste dokázat mohl. Mohl byste si vytvořit pevný životní rytmus. Začněte se zase normálně oblékat. Soustřeďte se na každodenní hygienické rituály. Já se mylu. Vybudujte si takzvané civilizační návyky. Někdy večer se mějí. Vy se nesmíte mít někdy. Vy se musíte mít pravidelně. Víte, jak přežili angličani v zajateckých táborech? Denně si čistili zuby a boty. A dvakrát denně si žehlili košile. Není to moc často. Samozřejmě, ale psychicky je to na natolik, že vydrželi až do konce války. Ale já nejsem ve válce. Jak to, že ne? Vy jste ve válce. Všichni jsme ve válce, tedy obrazně řečeno. Nikdo z nás nemůže vědět, co nám život připraví. Jestli od nás odejde žena, nebo naše dítě vběhne pod auto, já to taky nevím. Jak bych to mohl vědět? Ale čistit boty si může každý. Proto se snažte uvěřit, že když si denně budete čistit zuby a boty, prožijete relativně spokojený život. Já myslím, že to není pravda. Jistě, ale pravda je vám v tomto okamžiku k ničemu. Vaše jediná šance je upnout se na neškodnou lež a tím se vyhnout kolapsu. Kolapsu? Takhle se budete česat. Kdykoliv provedete tento úkon, stáváte se znovu sám sebou. Je to jasný? Musíte začít od začátku. Uvědomit si sebe sama a vzkřísit v sobě jiskru civilizačních návyků. Jinak v tomhle šíleném světě neobstojíte. Prosím.